Zdravím vás u dalšího týdenního zamyšlení a my máme za sebou 3 týdny provozu rezortu na Zanzibaru, naše první zkušenost. A hodně lidí se mě ptá, jaký to je, jak vlastně se s tím potýkáme, nebo jaký je to vůbec být v létě na Zanzibaru, protože když poslouchám lidi u nás, tak lidi mluví o tom, že je hodně teplo a samozřejmě je taky to léto, což všichni milujou. Ale tady je krásně, je příjemně a pro lidi, kteří rádi cestují a kteří třeba nechtějí zažívat taky ty úplný vedra, které jsou ty africké vedra, které jsou tady jako v zimě, a tak v zásadě teďka tohleto období je o tom, že k večeru je tady vlastně i chladnějc, jo? Že některý lidi třeba si vezmou i mikinu, místní mají třeba i bundu, ale je to pořád, je to na kraťasy, na tričko, na koupání, ale je to takový velice příjemný, nepotřebujete klimatizaci, jo? Máte jenom větrák, v podstatě je to velice jako zajímavá a příjemná zkušenost a je to takový to léto, kdy není úplně totální vedro, ale je velmi jako pěkný počasí. Ten provoz tady je zajímavý v tom směru, že já jsem tady pochopil, nebo ještě víc jsem viděl takovou tu věc, kdy Steve Jobs, když zakladatel Apple, když se vrátil z Indie, ve chvíli, kdy ještě nezaložil Apple, předtím než založil Apple, tak mluvil o tom, že si tam uvědomil, že logické myšlení je výdobytek západní společnosti. A je to tady úplně jako krásně vidět při té organizaci. My milujeme tu spolupráci s místníma lidma. Je to fakt velice zajímavý a jsou to lidi, kteří spoustu věcí mají úplně jako jinak než my a mají je hodně čistě. Je to takový jako čistý myšlení, někde až dětský myšlení. A co se týká té organizace, tak vlastně jsou to jednoduché věci, které jim třeba jako nedávají smysl, který vlastně sami nevymyslí. A je tady vidět to zajímavé protnutí té západní kultury a té jejich kultury, kdy vlastně se to krásně doplňuje a když to umíte s nima vykomunikovat, tak oni jsou vlastně nadšený, že se učí z toho a my máme zase radost z toho, že jsou to lidi, kteří jsou oproštění od takových těch věcí, které u nás zažíváme velice často. Takový to, kdy lidi jako mezi sebou bojujou a cpou se někam dopředu a teď se jako různě sam projevuje ta psychologie vlastně v tom toho konzumního světa. A tady je to takový jako hodně zajímavý v tom podání toho, jak oni uvažujou o i maličkostech, o osobních hodnotách a tak. Takže je to velice zajímavá zkušenost, ale je to velice náročný samozřejmě. A dát dohromady celý ten provoz, aby to běželo a aby hosti byli spokojení a aby i my jsme vlastně s tom měli skvělý pocit, tak je to velmi náročný, ale velmi zajímavý a máme to moc rádi. Takže dneska se chci podívat a trošku na to navážu, na psychologii. Že 80% všeho v životě je psychologie. Jo, lidi často se snaží naučit spoustu nových věcí, snaží se naučit nové postupy, nové strategie, nové nástroje, nové techniky a tak dále, tak dále. A mají pocit, že toho mají ještě málo, že vlastně, aby mohli něco dělat, takže potřebují těch věcí více naučit. Ve zkušenosti je to často ta psychologie, která je vlastně brzdí. Protože když budeme mít všechny možný nástroje, když se naučíme spoustu věcí, a tím neříkám, že učit se je špatný. Já sám miluji učení se, sám se učím, mám teďka připraven další nový kurz, vlastně, který procházím a je to skvělý, ale na tom prvním místě až 80% je vždycky psychologie. Tam je to vlastně u podnikání, je to u vztahu, je to u života jako takového. Protože když budeme mít skvělý nástroje a velmi špatnou psychologii, tak to vlastně nedokážeme použít. Když budeme líní, budeme prokrastinovat, budeme odkládat věci, nebudeme se schopni jako systematicky něco soustředit, nebudeme si umět vyčlenit čas na ty důležité věci. Jo, takže ta psychologie je vlastně alfa omega všeho. A jak to trénovat? Já si myslím, že základ té psychologie je vlastně uvědomování si sám sebe. Teďka nedávno se mnou o tom někdo bavil a ptal se mě, jak to dělám asi, že dělám spoustu věcí a že není vidět vlastně, že bych byl na někoho nervózní, nebo na někoho bych křičel, nebo bych to jako přenášel na ty další. A já si myslím, že to umění je odkládat. Umět vlastně odkládat věci. Umět je zapsat třeba na papír, nebo si dát do nějaké elektronické podoby a vypustit to. To znamená umět se fokusovat jenom na tu věc, kterou dělám a ve chvíli, kdy nedělám nic, tak vlastně nedělat opravdu nic. Vypustit všechny ty věci. To znamená umět během toho dne ty věci odkládat stranou a brát si do té pozornosti a fokusovat jenom na ty podstatné věci, které v tu chvíli potřebuji dělat. Zároveň je to i o nějakém plánování a je to o tom
umět třeba ráno si udělat čas pro sebe, sednout si a napsat si věci, které jsou opravdu jako důležité, které potřebujeme udělat. Pak jim dát nějakou prioritu, odstranit ty věci nebo dát stranou ty věci, které fakt nepotřebujeme dělat, které třeba děláme jenom ze zvyku nebo prostě nějakým způsobem bychom je mohli předat dalším lidem nebo bychom je mohli naplánovat na pozdější období. A vlastně někdy děláme to, že si do té hlavy pořád si v té hlavě si pořád projíždíme to všechno, ty všechny úkoly, to všechno, co nemáme hotový, a samozřejmě rozjíždíme takový to kolečko toho stresu uvnitř v nás. Jo. A to nám samozřejmě nepomáhá, protože čím víc jsme v tom napětí, tím víc vlastně potom jakoby máme zúžený ten pohled na věci, protože jsme víc ve stresu, a když jsme ve stresu, tak tam se soustředíme hlavně na čas, protože stres je nějaká jako složka, která v přírodě pomáhá přežít. A v tu chvíli se soustředíme víc na čas, soustředíme se víc na sami sebe, jenom na to tělo a na ten zúžený fokus toho, co nám pomůže přežít. A to není vlastně jako zdravý myšlení, protože nemáme ten rozhled, jo? A my potřebujeme se umět z tohleto uvolňovat. Takže umět odkládat ty věci, které nejsou teďka důležitý, anebo které třeba udělám potom, umět vytvořit tohleto, je podle mě absolutní jako alfa omega. Další věc je umět si najít čas pro sebe, to znamená odpočinout si, občas vypnout, úplně být se svýma blízkýma lidma, s lidma, který máte rádi, a občas si udělat třeba jenom i 10 minut na to, abyste byli jenom sami se sebou. Jo? A to si myslím, že je základ takový ty jako psychický jako očisty. Samozřejmě do toho takový ty jako, dneska se tomu říká mindfulness, to znamená různý cvičení, dechové cvičení, meditace, relaxace. Jo? Nebo najít si čas i na to, co máme rádi. Protože spousta lidí jako říká, já tohle všechno udělám a potom teprve budu dělat ty věci, které mám rád. Jenomže to třeba v našem případě, my jsme se k tím nedostali nikdy. Takže já třeba vím, že když mám, já jsem si nandal třeba schůzky, nebo naplánoval jsem si to, že můj pracovní týden je, že schůzky mám pondělí, úterý a maximálně středa, spíš pondělí a úterý. Od středy, čtvrtka, pátek, sobota, neděle nemám žádný schůzky. No, takže to je jako první věc, takže to všechno vlastně koncentruju do tohohle toho. A to, co dělám, vlastně, i když mám ty schůzky, tak si nechávám odpoledne třeba čas. A když je volno a fouká vítr a je hezký počasí, tak vlastně, nebo jako, myslím si, když jako hodně vody a tak, tak vlastně jdu surfovat. Jo? A i kdyby cokoliv, tak vlastně vypustím všechny ty věci, nechám je bejt na břehu a jdu surfovat na moře, na oceán. A dám si 3/4 hodiny takového toho, kdy nemyslíte na nic jiného, protože by to ani jako moc nešlo. Takže to jsou jako věci, které to musí být. Večer umět vypustit, nebavit se o těch věcech, umět zastavit vlastně to myšlení o tom, co bude zítra, co musím udělat pozítří a tak dále, a tak dále, a tak dále. Jak se na mě všechny ty věci hroutí nebo nehroutí. Tak tohle to všechno potřebujeme se naučit odložit. A to je součást toho, jak pracovat s tou psychologií. Je to trénink. Je to trénink i vlastně pozorovat tu svoji mysl a vidět myšlenky, kterýma se zabíráme, a umět rozlišit myšlenky, které jsou pro nás dobrý a které nám něco přinášejí, a myšlenky, které nás naopak vedou do toho kolečka, kde se zaciklíme a pak už vlastně se akorát jako řítíme dolů, kde se zhroutíme, aby jsme se mohli pak zase nadechnout po tom, co všechno musíme vypustit, protože už na to nemáme. Takže 80% psychologie, 20% strategie, technika a všechno další. A to si myslím, že je absolutně důležitý, protože na tom je ten život postavený. Se špatnou psychologií budeme vlastně neschopní ty věci vůbec použít. Takže napište mi, nebo jestli chcete si udělat cvičení z toho, tak z toho dnešního zamyšlení, tak se podívejte na to, co vlastně je pro vás to opravdu důležitý, co potřebujete dělat. Udělejte si seznam věcí, které fakt jako jsou pro vás věci, které vás posouvají dopředu. Podívejte se na to, kde chcete být třeba za 2 roky, za 5 let, za 10 let, a který se věci, které denně děláte, vás tam opravdu vedou a které jsou úplně zbytečné, protože vás akorát cyklí v tom kolečku. Mějte se skvěle, napište mi do komentářů, napište mi do e-mailu a těším se na další zamyšlení. Užívejte léto, ahoj.